Servus lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget a dneska jdeme po téměř měsíci příprav konečně zdolat špíle trenda v youtuberském dungeonu, respektive jdeme se pokusit o jeho zdolání, protože jak jistě víte z minulých videí, nic v této hře není jistý, každopádně pokud by se nám ho povedlo zdolat, tak rozhodně padne i Fatty Pillow, který je za ním, rozhodně padne i Gimper, který je za Fatty Pillowem a možná vypadne i Unge, který je desátý protivník v youtuberském dungeonu a to kdyby jsme zdolali, tak si odemčíme dokonce i achievement v albu. Takže dneska to bude opravdu velký video. Plus navíc se na konci videa konečně dozvíte nějaký jakoby dlouhodobý schéma videí a toho, co na kanále plánuju, takže rozhodně tohle video dokoukejte až do konce a byl bych opravdu moc rád, kdybyste na tohle video dali alespoň 1000 lajků. Vím, že teď není tolik zhlídnutí, jako třeba když vyšel legendární dungeon, každopádně myslím si, že tohle video se fakt zaslouží a budu se snažit, aby bylo fakt velký. Takže myslím si, že se do toho můžeme pustit. Jenom ve zkratce rychle probereme nějaký novinky na postavě. Jak jistě víte, teďka včera, tenhle ten týden prostě přidali Black Friday update, který vám tady prostě dává takovýho panáka slaměnýho s tím, že na něj prostě můžete naházet itemy a tady pomocí jednoho tlačítka je potom přehazovat. Pokud nevíte, tak tady tohleto jakoby rozšíření herní padá ve zbrojírně. Mně to padlo asi na 8 hub, jakoby že jsem protočil 8 hub, s tím, že za těch 8 hub mi padly aj dvě nový zbraně na pomocníky, který dneska budeme potřebovat na toho špíle trenda a výborně server není dostupný, to tu dlouho nebylo. Takže jsem za 8 hub protočil toho víc než za 500 hub o Epic Eventu, to jsem byl docela rozhozen. Každopádně máme teďka, mám na, i na Kunigundu, i na Marka vlastně lepší zbraně, no a vlastně jediný, co potřebuji najít, než půjdeme na toho špíle trenda, je elíky, nebo respektive jsou elíky na obratnost a na sílu, křídla, výdrž vykliknu a potřebuji najít nějakou normální zbraň, abych si přehodil runu, které dají tady do této zbraně na všechno, protože dvě zbraně na inteligence s runou jsem bohužel nenašel. Každopádně, jak vidíte, tak tohle to všecko, kromě toho elíku samozřejmě, jsou itemy, které dneska prostě budu přeházovat speciálně na špíle trenda, takže bude to obrovský, fakt jako měsíc jsem ty itemy a ty drahokamy šetřil, takže hej, já už se nemůžu dočkat, prostě jdeme na to. Nevím, jestli jsem chtěl ještě něco říct, asi ještě něco tady k tomuhle svému updateu. Každopádně, to se když tak všechno najdete na fóru, stejně už jste viděli určitě update video od Gilmáka nebo od Démona. Takže všecko víme a já jsem hrozně natěšený na toho špíle trenda, takže jdeme na to úplně, jsem vysmátý jak lečí hoši. No, každopádně, nejdřív bychom mohli najít tu zbraň, aby jsme si prohodili runu, to by určitě šlo. Takže jdeme na tom brknout, doufám, že na tom nechám jako moc hub, no, výborně, čekal jsem, že ta zbraň padne třeba na jednu nebo dvě huby, máme tady první, za 10 hub, tak to si myslím, že do 10 hub rozhodně najdu nějakou, ty kámo, jestli do 10 hub nenajdu jinou zbraň, která by nestála huby, a výborně, poškození bleskem, ale kámo, blesk se mi zrovna nehodí, protože kdybych chtěl ještě sem dávat Thora, tak blesk není úplně to, co chci, hej, tak zkusíme ještě pár hubiček, protože nějaký hubičky tady teďka máme, tak něco jiného než blesk, oheň kámo, 13% za 10 hub, ty vole. To bolí, je vlastně ještě 10, ještě 20 hub bude stát výměna té runy, co ty kráso. Bože, no tak jo, koupíme to, je to 13% ohně, myslím to nejlepší, co můžu mít, takže to si myslím, že se bude hodně hodit. Tak, uděláme takhle, teďka musím ještě zjistit, jak se runy přehazují, protože jsem to ještě nikdy nedělal, no a chci to udělat z této zbraně, abych měl, jo, poškození ohněm. Tak, za 20 hub a měl bych to tady mít. A výborně, opět server není dostupný, kámo, nevím, co tady ta hra má za problém, prostě když mám stabilní internet, připojení, všecko a stejně mi to prostě každou chvíli hlásí, že server není dostupný, ačkoliv je. Každopádně runu se nám úspěšně podařilo přeměnit, takže tohle to můžu to zase krásně prodat, 30 pytli. Každopádně máme dobrou runu, 13% na ohně je úplně super, to je snad nejvíc, co teďka při tomhle stavu run můžu získat. Mimochodem mám teďka 4 sextiliony run, kdyby vás to zajímalo, takže už jsem zase s tím správcem arény trošku pohnul. No a co teďka, jo, teďka potřebujeme najít ty elíky, každopádně, s tím, že kdyby mě padl, já jsem se měl ještě kvůli itemy, kámo, protože já zháním itemy na to, aby mi dávali XP, abych si je dával tady na toho panáka a měl jakoby full set do hospody, tak to jsem trošku prokaučoval pár hub, to jsem jako možná být i efektivnější. Každopádně potřebujeme líky a hodil by se mi prsten, který by mi přidával XP. Tak, máme tady lík na obratnost, to je super, křídla bohužel nejsou jenom za goldy, takže asi nekoupím, můžu koupit tohleto a vlastně můžu koupit i tu inteligenci. A výborně, jo, taky součást toho Black Friday updateu je, že tento víkend padá místo 10 hodin v čaro obchodě 100 hodin a místo jedných hodin 10 hodin, prostě 10x tolik a stojí to stejně. Takže můžete, pokud máte nějaké houbičky navíc, nakoupit hodiny, já to určitě udělám, ale ne dneska. Dalších 100 hodin, výborně, takže bych teda potřeboval ten velký elík na sílu, tohleto bohužel
řekl, se středním jsem nespokojí, máme tady dokonce připravenou i výdrž, takže jsme prostě úplně ready. OK, takže já, moment. Musíme to udělat takticky, takže se podíváme, jak na tom teďka pomocníci jsou. Kunigunda, 52 tisíc obratnosti s tím, že má maximální damage 12 milionů 200 tisíc. Já si to nebudu pamatovat, ale vy si to určitě pamatujete, takže si to pak pro srovnání, když tak jakoby si to zobrazíte. Marek má s touhle zbraní, která má trochu menší rozptyl než epická zbraň, kterou jsem tam měl dřív, když jsem zdolával špíle trenda ještě před tomu pauzou, tak prostě měl zbraň s vyšším rozptylem, každopádně teďka má 27 mega maximální damage. A Bert má teďka 70, i když já počítám, na Bertovi budu muset přehodit tuhle zbraň nejdřív a tady svou zbraní má 10,5 milionu maximální damage. Samozřejmě to není jakoby damage, který bych já dával do toho špíle trenda, tam je pak ještě taková. Takhle, první ránu, kterou ti pomocníci dají, si můžete vypočítat pomocí tabulky, kterou máte v popisku, kterou jsem lohnul z komentářů pod Gilmákovým videem a posílal tam, myslím, milíček, takže děkuju. A tam si prostě zadáte parametry své zbraně, jaký máte bonusy, jakoby jaký máte runy, runy má váš protivník a blablabla, prostě takovýhle věci a vypočítávám to, jakou maximální ránu může dát váš, no buď vy nebo váš protivník a i redukční staty se do toho počítají a takový voloviny. Každopádně, Bert měl teda teďka už zase nevím kolik síly na začátku, no a na Berta tady mám připravený celkem 4 itemy, teda včetně zbraně, s tím, že vykliknu křídla, tak na 2 dny nepotřebuju, nahodím sílu a Bert má najednou 71 tisíc síly a 14 milionů 200 tisíc maximální damage, takže to je docela upgrade. Na Kunigundu mám tady připravený dokonce 5 itemů a zbraň s runou, která mi teda padla právě, myslím, včera nebo předevčírem, když jsem protáčel takoby to druhé já, toho panáka, no a teďka nevím, kolik ona měla, jestli nějaký 12,2 milionů na začátku, no a vykliknu ještě výdrž na 34 dnů, což mi teda hodně bolí a nasadím obratnost a Kunigunda má 75 tisíc obratností a 18,5 mega maximální damage, to je docela změna. Každopádně nikde jsem nenasazoval rukavice, takže nemusím nic očarovávat, zbraně už očarovaný mám, no a jdeme na inteligenci, který tady šetřím, tak ty nahážu na mága, protože já mám obecně jakoby lepší itemy, víc vylepšený, s lepšíma drahokamama, takže rozhodně to udělá větší jakoby vliv na mágovi, takže naházím to tam, tady už žádný další elixír vyklikávat nemusím. No a mák má teďka 34 milionů maximální damage a kolik inteligence? 75,5 tisíce inteligence. Jinak mám to vypočítaný tak, že Kunigunda i Bert mají, tak mají úplně v pohodě 50% kritik i na Ungeho, případně kdybychom se k němu dostali. A teda Marek tady s tím equipem má teďka, by měl na Ungeho nějakých 45% na kritik, takže kdybychom se dostali až k Ungemu, tak jeden item z Máry přehodím na sebe. Doufám, že se chápeme. Každopádně podle těch výpočtů, který jsem si udělal v té tabulce, tak já jsem ještě nezapočítal nějaký věci, jenom jsem se tam tak jako modeloval, ještě jednou upozorňuji, tabulku máte v popisku videa. Tak, to jsem chtěl, jo. Tak Kunigunda, a ještě samozřejmě se zkušenostmi, který mám jakoby od špíle trena, respektive se špíle trendem z toho videa, kdy jsem ho zkoušel ještě před tomu pauzou, tak Kunigunda by měla mít možnost dát určitě 80 mega na kritik. Bert minimálně 60 mega na kritik, to je 140. Marek s tím, co má na sobě, tak 100. A já tak 90, takže pokud dobře počítám, 330 milionů bych mohl dát, pokud by mi padaly nejvyšší roli na všech jakoby třech pomocnících i na mě, s tím, že špíle trend, jak hnedka uvidíme, má 245 cca milionů HPček. Takže 273 zoubiček, jdeme to do něj vysypat všecko a jsem strašně teda úplně těšený, nevím, jestli jsem tady ještě nechtěl něco udělat. Elíky máme, zbraně máme, přirozený runy máme, Marek tady má runu krásnou 11%, Kunigunda teda jenom 9%, ale furt lepší než nic. Na Berta jsem bohužel žádnou zbraň s dobrým rozptylem a se runou nesehnal, tato zbraň má strašný rozptyl. OK, já myslím, že jsem úplně ready, teda vůbec nejsem ready, jsem úplně rozkěkaný z toho, protože fakt takováhle příprava, hlavně už se těch itemů chci zbavit, protože mi to zasírá celý inventář. Každopádně jdeme na to první pokus na špíle trenda 248 milionů HPček. Bert nás hnedka uvítal kritikem za 42 mega, mach za 90 mega. Já mohu, kdybych ho dal na první pokus, to by byla hrozná prdel. Každopádně, myslím si, že to dáme, protože... No, musím zaklepat do stolu. Doufám, že to dáme, protože hnedka první pokus byl úplně skvělý. Takže, ale samozřejmě, jakoby zásadní je, možná kdyby Bert nedal kritik, tak to není takové, tak bychom to ještě mohli dát, ale já s Markem rozhodně musíme pokrytovat fakt hodně. Jinak já tady budu prokrytovat pomalu, Bert vzal 70 mega,
Tak to si děláš srandu. To byl jeden z největších rolů, který Bert si myslím může dát. To byl neskutečný kritik od Berta, kámo. Bert vede na kritik pomalu více jak já. Tak to je strašný. Ok, jako to, jako... Musíte uznat, že mám podčepicí, ale to docela vymýšlený, protože fakt jako... Nesmím to moc přehánět, abych mu jako necringeoval, aby se zase někdo nestěžoval, že ty videa jsou hrozný cringe, protože jsem z toho hrozně nadšený, ale prostě ty krása, tak od Berta, od Mága docela dobrý kritiky, bohužel Kuningu na to zase dělá a já jsem taky nedávám zvolený kritik, každopádně já jsem jako fakt v tomhletom, hlavně jako pokud dáme i toho Ungeho, tak prostě splním další achievement a to je prostě velká věc, co se nestává jen tak každý den prostě, protože ještě nedávno tadyhle se podzemku, kámo 93 mega, kdybych úplně natáhnul, bohužel mi tam nepadlo ten role, sakra, taky takový mi nemohl dát kritik, no, ok, ty jako ten Bert krituje jak ďábel, pro toho 50 mega kritik není vůbec žádný problém, ale prostě Kunigunda nekrituje, kámo, co to je, Kunigundo, nějaký kritik bych poprosil, kámo, tak ty jsem mu vzal reálně úplně jako 0-0 hovnu, nic, kámo, teď Kunigunda asi 90 mega nebo kolik vzala, neskutečný, mohl bys to prosím třeba ještě sejít? Jako, dobře, s takovouhle přípravou by bylo trapný, kdybychom ho dali, chtěl jsem říct na 15 hub, ale to teďka nedám, kámo, 100 megakritik, kdybych takhle dal a fakt ho třeba úplně, kámo, ten Bert je dneska tahoun tým, Kuningu na to úplně sere, tam je má úplně na háku, ale Bert je totální tahoun tým, Burza prostě 75 megakritik, takový kritik jsem pomalu nevěděl od Marka, teďka Kuningu na pěkně 78 mega, ty krása, tak ty seš hrozný šajďák, kámo, jako musím uznat, 80 mega? Really? Co je? Kamo, to je naskriptovaný, to ti říkám, že naskriptovaný, tohle není možný. Musím říct, že tomu fakt asi hodně pomohly ty runy, minimálně na co jsem jako vyprotočil pro Marka a pro Kunigundu a teďka jsem vyměnil vlastně runu i na svý zbrani, protože to jako dávám rozhodně větší kritiky, než mi ukazovala ta tabulka, o který jsem se zmiňoval a kterou budete mít v popisku videa. Kamo, Marek teďka vůbec nic, Kunigunda taky ne, sakra! Yes! Posunuli jsme se, dali jsme špíle trenda, kámo. A ani to nebolilo prostě na 20 hub, nebo jo, bylo to tak 20 hub, ty krása. Tak to jsem nečekal, že ho dáme tak rychle. Já jsem to úplně hrotil s tou připraveností a my jsme ho dali prostě na pár hubiček, ok. Každopádně máme tady epic na Máru, takže, ale byl 459, málo bych zapomněl, takže konečně jsme se posunuli v tomhle podzemku. Udělali jsme dokonce level up a tyhle ty bodky rozhodně na Máru půjdou. Sice nejsou statově o moc lepší, ale mají runu a já už bych jako pomalu chtěl na ty pomocníky házet takový itemy, abych měl aspoň 15% životů na každým, takže i když to není jakoby o moc statu lepší, tak už má to slot prostě, takže potom po videu toho vyměním, každopádně teďka, že jo, jsou tady boty na inteligenci, takže to není potřeba. OK, jdeme se podívat na ten souboj se špíle trendem, co se stalo? Když jsem to uložil, ne? Kamo, ono když nedáš jakoby uložit souboj a když neklikneš na to OK, tak ono se to neuloží. Do prčíc, tak tohohle zrovna jsem chtěl mít uložený, jo. Dobrý, no tak já se podívám jako, podívám se záznamu, kolik vzali pomocníci a tak tohle mi teda zklamalo, tohle jsem chtěl mít uložený, jo. Tak se nedá se nic dělat, jo. Co já to mám říct, já ani nevím, co já to mám říct, moje kámo, youtuberský skill se úplně váhají, protože nemůžu okomentovat ten souboj tak, jak jsem chtěl. No dobře. Jednoho jsme dali, jdeme na Fety Pilova vážení přátelé, 444 level tady. Někdejší král český Twitch scény a kamo, wait, jo to byl to. Co se tady sakra stalo? Kamo, Marek, to počkej, teďka dám OK. A je to uložený, ne? Jo, takže já jsem nedal OK a proto se neuložilo. Marek dálka. Super zbraň, kámo. Ta je výborná, ta je neskutečná. Marek dal prostě 230 mega. To bylo na první pokus, nebo ne? Ne, nebylo to na první, bylo to na druhý pokus, že jo? Kámo, co to ten Marek dal? Co to tady zandal, ty vole? To není berserk, ne? Není to, Fety Pillow je normální válečník. Kámo, tak já tady ty itemy asi nechám a budu s ním chodit do všech pozemek, protože to, co tady dneska předvádíme, je neskutečný. Gimpr je berserk a na Gimpra, pokud padne Márovi nebo mě velký kritik, tak uvidíme hodně velký čísla, to se připravte. Jdeme na něj, 488. Markovi teda bohužel kritik nepadl, každopádně ještě tady šance, že dobrý, Kunigunda ho nedokončila, to jsem rád, takže je, určitě uvidíme nějaký pěkný kritiček, pokud teda padne. Kámo, jenom 200 mega. Jenom 200 mega na berserkra, tak to jsem čekal teda aspoň.
To jsem tak 300-400 jsem myslel, že mu bude moc dát, no, co, ještě zkusíme, 184, ok, tak. Nebyl to zase tak velký kritik, jako jsem čekal, každopádně i Gimper padl na druhý pokus, ej, to prostě není ani sranda, já si myslel, že na špíle tady nevysel, že jsem to vysmátil jak lečo, ale mě to hrozně baví. Že prostě, na něm nechám třeba, nevím, 150 hub a on prostě padl na 20 a teď ti týpci padají, kámo, jak kdybych sekal nějaký klasy na poli, ty vole. Fuh, ok, no, máme tady Ungeho. Ještě zatím nebudu přeházovat ten item, jak jsem říkal, z Máry na mě, zkusíme ho takhle, každopádně to byl 555 a pokud ho dáme, tak máme splněný achievement. A kamo, když jsem naposledy dal 4 podzemka, pokud nepočítám, to jakoby velkost dolávání podzemek prostě, no, to video jakoby po mým návratu, to nechápem, ok, tohle asi nedám, co já nekritik, no. Tak kdyby dali Ungeho na jednu ránu, tak to byl fakt jako, toto už byste si museli myslet, že jsem úplně cheater, ale prostě i nečítuju, kámo, prostě jsem to vymyslel, chápeš to? Tady se ten nápad zrodil a když máš kvalitní přípravu, tak to prostě lítá ty podzemka, ty krásno, ok. To je neskutečný, to je fakt neskutečný, ok. Jo, já jsem čekal, že se vyhnu, ale Asasinovi, jakož to Max, asi nevyhnu, že? Oh, no, kůní hudá se tak. Mohl bych prosím vyslovat jako člověk, děkuji. Kunigunda se taky zatím moc nevyhýbá. Takže na tohle, teď zase vyslovuji jako úplně dement, jak kdybych byl na logopedii. Kamo, co se to děje? Moje mysl vůbec nefunguje tak, jak má, ach jo. Každopádně, tady asi ani kdybych já s Markem jako fakt natáhli ty obrovský kritiky. No, možná, kdyby ty dva kritiky stačily, kdyby padly fakt maximální roli, ale tady by, vzhledem k tomu, že je to Asasín a Kunigunda se může vyhnout Asasínovi, ačkoliv to tak nevypadá tady z těch soubojů, tak co? No, prostě by možná stačily dva maximální kritiky ode mě a od Marka, ale kdyby Kunigunda se trošku povyhýbala a aspoň něco tomu Ungemu vzala, aspoň jako jednu ránu bys mohla dát, tak by to bylo rozhodně jako krásnější. Bert prostě, hele, na Berta tady nebudem spolíhat, protože prostě jakmile se něco může Bertovi vyhnout, tak kámo, Bert může sundat brnění, sundat všecko ze sebe a prostě jít domů a jenom chillovat, protože prostě nevezme nic. Každopádně 56 megas bylo Ungemu, zatím asi nejlepší nebo druhý nejlepší souboj. No a tohle to už je adekvátní protivník, myslel jsem, že adekvátní protivník bude i Spieletrend, každopádně tento prostě zabalil hodně rychle. Tak, tady jako 170 mega si myslím, že bych mu mohl vzít, jo, ale to by musel padnout tak jako legendární Kritikos Los Maximus. Což se zatím úplně neděje, každopádně hobičů máme ještě dost, jako na Spieletrendu bychom pošetřili totálně, takže já asi budu teďka budu entrovat, protože tady to vypadá, že těch hobiček padne trošičku víc, jinak mám zase trochu tmavou webku, ale už to nebudu nějak nastavovat. Každopádně, jako rozhodně budu proklikávat pomalu, tak abych si ten souboj uložil a abych se pak na něj zpětně mohl podívat. Tak, 70 megas bylo Ungemu. Přemýšlím, jestli náhodou ten item na Máru nevyměním, možná by to chtělo, takže Máro škváro. Co jsem chtěl vyměnit? Intergence, bodky. Co máš tady za to? Jo, ok, tak národní vezmu, takže takhle to vezmu. Takhle to, počkej, to jsem udělal jako úplně dement, ale to nevadí. Tak, tohle se nasadím na sebe a tohle to dám na Máru fucking škváru min. Akorát si zapomenul, že jsem to tady na ně nasadil. OK, takže teďka už máme rozhodně všichni 50% na kritik. Já mám trochu víc damage, Mark má trochu menší damage. Každopádně, ano, Unge, já dneska, toto jako 200 hub musí padnout. Kdybych teď zavřel oči a jenom klikal enter, tak prostě padne. Ale já se na to samozřejmě chci podívat a můj profesionál, kámo, jenom se na to Ungeho kouknu, jenom ho provrtám svým pohledem profesionálního let's playera. Shakes and Fidget, kámo, nejlepšího hráče, maga, co tahle hra kdy zažila. A Unge se prostě jako, vypadají mu zrzavý vlasy a půjde do prdele. Dali jsme ho a opravdu jsme odemčeli, nebo zkompletovali achievement, drtič komentářů, zelej 10 pater v dlouhé řadě idolů. Máme tady a Hermana Berta, OK. Takže uložíme souboj, OK, doufám, že se mi tentokrát ten souboj uloží. No a já bych začínám mít nějak plno, počkej, teď já vlastně můžu tady všecko naházet tady na tohohle, tak dobrý, tak uvolníme místo, abych mohl epiky pořešit až později, pohodě, tak jo, jdeme se podívat, jak tenhle legendární souboj vypadal, tak pojď, chci to vidět, dej mi víc, Bert, ten byl výborný, Marek nevzal nic,
OK, takže Kunigunda se konečně poklapila. Jinak toho asasína mají nějak plbě nastavený v těch pozemkách, že on prostě vždycky jakoby může trefit jenom tu jednu ránu, dá obrovský damage a když trefí druhou, tak prostě nevezme nic. Nechápem, čím to je. Mají to nějaký rozbitý. Každopádně kam Kunigunda, tak to tato jinak tankovala. Každopádně teďka asi umře, ne, ještě teďka neumře. OK, takže ještě jedna rána a já jsem teda dodělal kritikem za 120 mega. Solidní úspěch. OK, 4 podzemka v dnešním videu. Skoro level jsme udělali a tím nekončíme. Já se jdu ještě podívat na další podzemka, dokud ty itemy mám. Ale tohle byl jako hrozně easy job. Jako je vidět, že prostě když se na to připravíte pořádně, tak ty podzemka padají. A hlavně, když u toho zapojíte hlavu, to je důležitý, kámo. Tahle hra není jenom o entrování, tahle hra je hlavně o tom zapojit hlavu. OK, jdeme, co to tady je, kámo? Case, jak to mám vystavit, kámo? Takový frajer pod kapu. Má ten má pod čepicí, takzvaně. Každopádně vůbec nevím, co to je za frajera, jakože vím, že je to mák a vím, že má trochu víc hápek než Píletren, takže už to asi nebude úplně easy. Každopádně na pár pokusů ho zkusíme. Bert mu vzal, jenom 60, to, kámo, to je asi. Jo, já jsem z toho viděl, sorry. Tohle je asi špatný. Jako pokud vzhledem k tomu, že má jakoby ještě dokonce vyšší redukční sety než Píletrend, tak tohle je dead, kámo. A tohle to není dead jako třeba na 10 levelů, tohle je dead minimálně do té doby, než budu mít třeba 100 000 inteligence. Jakože já mu třeba vezmu na polovinu, ale já nejsem lučišník, abych se, nebo kuník, nebo on není cokoliv jinýho než mage, aby se mu kuník bude třeba mohla povyhýbat dát nějakou halus. Tohle je prostě úplně stejně jako se Špíletrendem, že prostě musí tam napadat 4 velký kritiky. A jak jsem říkal, já prostě ten potenciál kritiku, když se složí všechny 4 maximální roly, mám třeba 350 mega maximálně, jo. Tohle jako, bych se možná mohl podívat, kolik jako kritujou, ale já si myslím, že to bude prostě tak stejný kritiky, jako jsem mohl mít na toho Špíletrenda, možná o trošku nižší, protože má prostě víc inteligence než já. Marek 100 mega, to je pěkný, jsem rád, že jsme to viděli. Každopádně, jako i kdybych já vzal 200 mega, nebo no, já 100 mega, Marek 200 mega, Bert 60, Kunigunda 80, i kdyby vzali Kunigunda 100 a Bert 80, tak jsme pořád na 380 a jako s podmínkou, že musí padnout samý maximální roli. Tohle je dead, hoši, tohle je dead. Každopádně splnili jsme očekávání, myslím, že to bylo fakt parádní. No a podíváme se teda vzhledem k tomu, že ty itemy zatím mám jako ještě tady jako pokompletovaný a pravděpodobně minimálně těch na obratnost a na sílu se chci zbavit, aby mi to tady prostě nezasvinovali inventář, tak se podíváme ještě na pozemka, kde by nám jakoby tahle výbava mohla pomoct. Tady každopádně ne. Tady každopádně kámo vůbec ne, to je úplně dead. Jemný bude to určitě ne, tam se bude hodit HPčka, stejně tak stínový vlk. Thor možná uvidí, no i když počkej Thor, to je blbost. No, můžeme zkusit Thora ze srandy tady s tím equipem, ale rozhodně bychom mohli zkusit Alexe odpadlíka, protože Alex odpadlík má velký damage, když počkej, jako je tam nějaká šance, že by Kunigunda mohla přežít od něj třeba jednu ránu, kdyby měla equip, no. Hele, zkusíme ho takhle jenom na pár hub, tady s tím equipem. Já s Markem myslím, tak to si děláš srandu. Já s Markem rozhodně nemáme šanci přežít od něj ránu. Každopádně možná tu Kunigundu by se hodilo dát i ty normální itemy zpátky. Těžko říct. Se podívám, kolik dávám Markovi na normální ránu, pokud teda dá normální 150 mega. Tak to je konečná. Já chápu, Bert má totiž jakoby redukční staty na něj, takže proto Bert to vybere méně, ale podle mě ani Kunigunda od něj nepřežije ránu, ne? Bych potřeboval, aby jí dal nekritickou ránu. No to tady už jsme skončili, to vím. Nekritická rána Alexi odpadlíku, prosím. Dík. Hlavně jsem se chtěl podívat na Kunigundu, že? No. Tak to je dead, kámo. To je dead. Na druhou stranu jako to, že Bert má teďka hodně síly, tak se mu aj hodí, protože přežije tu jednu ránu od toho Alexi odpadlíka. Teda jakoby přežije jednu ránu a zároveň má velký damage díky tomu, že má hodně síly. Kdyby měl itemy prostě, kdyby měl epiky, tak vám sice přežije možná 2 rány, ale nemá zdaleka takový damage, že? Počí, já vlastně nemám ani elíky na sobě, ty jogo. Co tady vůbec zkouším? Co tady vůbec dělám? No nic, hele. To asi nepůjde. Devo, to jestli by mě jako pomohlo, kdybych přehodil ty elíky. Já popravdě nevím. Hele, zkusíme to třeba ještě párkrát, kdybychom mu vzali nějaký solidní počty HPček, ale to tady jako proběhla jedna volavka a vypadá to, že ne. Tohle už asi nepůjde. OK, takže co rozhodně uděláme je, že zrušíme tenhle ten elík. Nahodíme křídla, nahodíme výdrž, tak nevím, jestli jsem chtěl mít křídla uprostřed, do prčic.
sakra takový amatérský problémy. No ne amatérský problémy, takový záškolácký, školácký chyby, tak školácký chyby. Ale myslím, že křídla prostě vypadají dobře. OK, no a počkej. Jaký ty itemy bychom teda mohli přehodit? Asi na to Kunigundu, já nevím, jako, tale, přehodíme, zbraní necháme, přehodíme to takhle. Na Berta, Bertovi se hodí velký rozptyl, každopádně Berto bych nechal prostě tak. Nechal bych ho takhle a sebe a Máru bych nechal taky takhle, protože prostě stejně od něj ráno nepřežijem. Takže zkusíme to s tou výbavičkou. Bert má teďka 107 mega, takže dokonce dvě rány by mohl přežít. Ono to asi jako neudělá moc velký rozdíl. Ale zkusíme to, zkusíme 30, tyba kámo, zase bylo 50 mega, děláš si srandu. Zkusíme 30 houbiček a pokud to neklapne, tak podle mě jakoby na Alexe odpadlíka budeme mít šanci i bez těch itemů na Kunigundu a na Berta. Já si nechám zbraně na jeden stat i pro ně a nechám si itemy na inteligenci který jsem teďka používal a myslím si, že budeme mít šanci ho zdolat, když tak i později. OK. Tak, dobrý. Tak fajn, a ještě zkusíme jednu věc, máme 70 houbiček a já mám teďka 57 mega, to je dobrý, takže já tady sundám, počkej, musíme to tady vymyslet. Musíme tady peckovně vymyslet, já sundám železy dva itemy. Hodím je na Máru škváru, Mára škvára by teď měl přežít ránu od Thora a zároveň mít velký damage. Tohle z toho hodím na sebe a já bych měl mít jakoby zase větší damage a přežít ránu od Thora. Kápeme se. Tak a s tímhletím ekvivem my zkusíme Thora. Takhle, on mě zabije, pokud dá kritik. No, tak to je jasný. To teďka zrovna dal Markovi jako hodně malý kritik, ale to byl jako jeden z nejmenších kritiků, co on dává. Každopádně Marek přežije tu jednu ránu, pokud není kritická. A dvě by stejně nepřežil, ani kdyby měl nasazený všechny itemy. A já to mám úplně stejně. Já bych jako přežil dvě rány, kdybych měl 15% k HPčkům, což zatím nemám. Takže můžeme to zkusit takhle, jako 162 mega, jsem to teďka beru je fakt hodně. Bohužel druhý kritik už nepřišel, takže zkusíme ho ještě takhle na pár hobíšek. Myslím, že tohle je docela v pohodě výběma na Thora, protože jak říkám, kámo 3 miliony, co jsem mohl udělat, abych si nahnal 3 miliony damage. To já se radši ani neptám, kámo, možná by stačilo, kdybych nechal o jeden item víc na Bertovi, nebo míň, nebo prostě něco vyměnil a dali jsme ho, kámo, 40 mega, děláš si srandu. Děláš si ze mě, kámo, fakt, šunky! Kurňa, toto hra jsem myslel, že bychom ještě mohli dát tomhle z tom videu. Přemýšlím, jestli teda ještě něco, počkej, Bert tady má tu sílu. Počkej, jak to vypadá s Bertem, jak to vypadá s Čerkíkem Bertíkem, tak. Jako tady asi je úplně jedno, jestli má nějaký APčka víc nebo nějaký damage víc. Myslím, že i ten damage je důležitější pro něj. Každopádně Mára teďka dva pěkný kritiky. Kunigundo, pojď aspoň něco málo na 300 mega. Pojď, dva velký kryty. Kámo, ten tam je. Není, kámo. Ten tam prostě není. Prostě nepadne. 89 mega. Kámo, to už je tak blízko. Je to blízko, ne? 5 houbiček, 4 poslední, ne Tore, neuděláš mi dneska radost? Asi ne, tak pan Thor Škvor nám tady ještě chvilku zbyde. To je nějaký ten čas pobyde, no. Každopádně jsme budeme mít co vzdělávat další videí. Takže dali jsme teda 4 protivníky Neděkuji, nebude nic, dobře, necháme to načítat. Ale spadla akorát, tak už ho nepotřebuju. Děkuji, já vím, prostě nefunguje to. Já vím, že to nefunguje, kámo, nesnáším tady tu hru. To respektive klienta tady téhle hry, protože prostě nechápu, proč to se dělá. No, dali jsme 4 protivníky ve 13. patře, v youtuberském dungeonu, což jsme chtěli dát. Tohle jsme bohužel nedali, každopádně bylo to extrémně blízko, kámo, 4 miliony HPček, podívám se, co jsem tam mohl udělat jinak a tohle budeme rozhodně vzdělávat v dalším videu. Tam toho Alexe odpadlíka, ten je ještě docela hard, jako je tam šance, protože on je silák nebo obratňák, takže jako když se Kunigunda povyhýbá, tak šance tam je, ale asi na to jako nemají vliv ty itemy na obratnost a na sílu prostě. Nějaký tactics alias zkusit Shushan zkusíme v příštím videu a uvidíme v příštím videu. Já jsem teďka zase trošku rozsěkaný, protože spěchám na streamec hostovat, takže potřebuji to video nějak rozumně ukončit a úplně se mi to nedaří, zamotávám se do toho. To jsou problémy, co? Youtuberský. Každopádně, zdolali jsme to, co jsme zdolat chtěli, no a jak jsem slíbil, tak na konci tohoto videa při neuvěřitelně nekonečným děkuji, načítání obličky, který jsme právě zrušili, tak vám řeknu, jak to bude s dalšíma videama na tomhle kanále. Už teď vám mohu slíbit, že od teďka
jakože ono už to teďka, ten trend tady byl poslední týdny, ale můžu vám zaručit, že každý týden vyjde z S15 jedno video. Pokud by vyšel třeba nějaký update zajímavý, nebo prostě bylo víc kontentu, nebo by se událo něco zajímavého, tak můžu klidně vyjít i dvě videa. Každopádně vám garantuju, že teďka každý kalendářní týden bude vycházet jedno video z S15, pravděpodobně buď o víkendu nebo v pondělí. Já nevím, kdy se dostanu k točení, takže zatím to tak vycházelo na ten víkend nebo pondělí, takže uvidíme. Každopádně na jedno video z S15 se každý týden můžete těšit, bude to pravidlo, bude to pravidelný a bude to zkrátka tak. No a co se týče dalších postav, tak já jsem vám sliboval, ale naznačil jsem v několika videích předchozích, že by bylo možný, nebo že je teoretická možnost, že rozjedeme nějaký nový projekt, buď s Démonem, nebo že rozjedeme nějakou novou sérii. To se bohužel nestane. Každopádně, teďka je 27. Mimochodem, to jsem neuvedl, je to dneska přesně 8 let od té doby, co jsem založil S15. Takže na 8letý výročí té postavy jsme zdali 4 pozemka v youtuberském dungeonu. Myslím si, že docela solidní výkon. Každopádně. Za přibližně hodinu a čtvrt od doby, co natáčím tohle video, začíná V45. To už můžete vědět z fora, nebo to taky můžete vědět, kdybyste sledovali komunitu. A vlastně jsem točil i prostě upoutávkový video, takže pokud jste byli online v pátek dopoledne, odpoledne, tak o tom víte, že začíná za hodinu a čtvrt V45. A já na ně půjdu hrát. Budu na ní hrát s Démonem a Gilmákem, budu na ní houbovat, budu na ní dobíjet z vlastních peněz a pojedu totální ekomod. Každopádně důležitý pro vás je, že z toho pravděpodobně nebude série. Zatím to mám nastavený tak vymýšlený, že z toho nechci dělat sérii videí. Každopádně tuhle postavu já budu hrát v offscreenu, jak říkám, pojedu 30 touhy, budu houbovat, ale nebudu tam prostě nějak jako tryhardit podzemka v offscreenu. Ale tu postavu budeme hrát vždycky, pokaždé, pravidelně, jenom a jenom na streamech. Ano, oznamuji, že... Tak jsem tady málem pokácel lampu. Oznamuji, že bych chtěl začít streamovat. Pokud všecko klapne, tak já tady bych mohl teda zavřít kalendář, zdolat jsem špíle trenda a Ungeho a blablabla, nic zdolávat už dneska nebudu. Každopádně, už v neděli odpoledne by mohl být první stream, ideálně pokud všecko vyjde, tak bude mít kvalitu videa, to znamená stejná webka, stejný zvuk, prostě nebudou takový ty shit streamy, který jsem dělal dřív. S tím, že teda by měl být snad první stream v neděli odpoledne, kdybychom si zahráli tu V45, kterou já jdu za chvilku s Démonem odstartovat na stream, hnedka jak dokončím toto video, na jeho stream samozřejmě, no a... Pokud bude všechno fungovat, pokud streamy budou v pohodě, tak bych to chtěl udělat tak, že bych několikrát do měsíce, dvakrát až čtyřikrát do měsíce řekněme, streamoval a na těch streamech bych, protože nemůžu hrát na streamu S15, protože content budu točit ve videích, takže budu mít V45 postavu a na tu budu hrát pouze a jenom na streamech, který by, jak říkám, byly dvakrát až čtyřikrát do měsíce, plus k tomu čtyřikrát měsíčně přibližně video jenom z S15. Takže na to se můžete těšit. Jestli bude v neděli stream, vám ještě teďka zaručit nemůžu. Každopádně pokud se v neděli ráno podíváte do komunity na mým kanále, to znamená máte prostě můj kanál a máte domovskou stránku, videa, seznamy videí, kanály doporučený a pak máte záložku komunita. Tak pokud se tam v neděli ráno podíváte, tak tam budou informace buď o tom, jestli stream vůbec bude a jestli bude, tak kdy bude. Takže v neděli, pokud všechno klapne tak jak má, což já bych byl moc rád, tak udělám první stream, na který budeme hrát tu V45, kterou já jdu za chvíli založit. Tak. OK, to by bylo z tohle videa už opravdu všechno. Já mám být za 10 minut u Démona na streamu, ještě tohle se musím nějak zpracovat, musím to video uložit, blablabla, takový ty youtuberský povinnosti, který vás vůbec nezajímají. Takže ještě doufám, že se to líbilo znova. Ještě jednou doufám, nebo vlastně pořád, já jsem jako nikdy nepřestal doufat, mohl bych prosím jako tady, ježišmane, ty moje rozlučky jsou čím dál tím horší, kámo, já jsem úplně amatér youtuberský. Loučím se s váma. V neděli, pokud všechno klapne, stream z V45, chtěl bych tam hrát dlouho a ještě jednou dlouho, protože do mých jakoby státnic a obhajoby bakalářky, které budou v půli června, tak asi žádnou jinou postavu zakládat nebudu, takže tak. No a to je vlastně všechno. Jestli jsem na něco zapomněl, lištičky, komentáře, všechno to tady lítá tak jako vždycky, no a... Vidíme se teda buď na streamu, nebo u další videa se z patásky. Mějte se krásně a zatím čau.